milí diváci, dnešním hostem je astrolog Robert Policár. Ahoj. Tak já zase zkusím shrnout, co všechno děláš. Astrologii, numerologii, toltécké orákulum, co jsem ještě zapomněla, sny, že jo, vykládáš ještě sny. A teď máš pro nás přichystanou vlastně předpověď na září, takže co nás čeká? Tak v září většinou začíná nový školní rok. To je pravda. Takže budeme připravovat děti do školy. A ještě jsem zapomněla zmínit teda předpověď z hlediska astrologie a majského kalendáře, že jo? Ale já si myslím právě, že to docela jako v lidech zůstává, že vlastně lidi jako chodili do školy, tak vlastně člověk v tom září má takový pocit, že začíná zase jako něco novýho, protože vlastně to léto je takový jako odpočívající období a v tom září vlastně ještě těch prvních ten první týden, těch prvních šest dnů, tak je vlastně pod vlivem vody, který začalo vlastně na konci srpna. A vzhledem tomu, že už jsme jakoby právě v období vlastně zemského znamení Panny, které je zaměřeno často na práci, na službu, ale hlavně na léčení fyzického těla. Jo, často lidi, co mají ascendent slunce nebo lunu v Paně, tak často se zaobírají ekologií, zdravou výživou a citlivě vnímají svoje fyzické tělo. A v kombinaci s tou vodou je dobrý se věnovat detoxikaci a očistě nejen fyzického těla, ale i mysli. Jo, takže jako nejen dělat nějaký půsty, jo, ale, nebo pracovat s vodou, jo, třeba se sprchovat denně studenou vodou, jo, nebo si večer dělat bylinní koupele, tak doporučuji i očistit mysl. Protože Panna je známá tím, že často sama sebe kárá a neustále se kritizuje. Většina ta lidí, jako, mají to skoro všichni, ale vlastně lidi, kteří jsou narození v Paně, nebo mají lunu v Paně, nebo ascen v Paně, nebo hodně aspektovaný, nebo silně zastoupený šestý dům, tak můžou trpět velkým sebekritizováním, jo, a velkou touhou po dokonalosti. V podobě hlasu, který neustále napomíná, co není ještě jako dobře nebo dokončený, nebo co ještě není doděláno, co není dokonalý. Taký vnitřní kritik. No, vnitřní kritik. Jo. Právě si myslím, že právě práce s vnitřním kritikem je dobrý se v tom září, protože tam převážná část vlastně toho září vládne Panna. A většinou do toho slunovratu, vlastně dál slunovratu do rovnodennosti, do podzimní rovnodennosti, tak tam vlastně jako vládne znamení Panny. A tam můžeme pracovat vlastně s vlastně tím vnitřním kritikem. Jo, můžeme vlastně mu nedávat tolik síly, můžeme si odpustit právě sami sobě, že jsme třeba po velkou část života sami sebe hanili a kritizovali. Mně se líbí jeden takový jako, takový indiánský, ne přísloví, ale taková moudrost, nemluvit o sobě zlo. Jo, vlastně, nemluvit o sobě zlo. Jo, to znamená jako nekritizovat, jo, jako nehanit se, říkat si, jsem hlupák, nebo to jsem ale jako hloupej, nebo takovýhle věci. Jako neříkat v mysli, ani v mysli, ani na hlas, neříkat o sobě zlý věci. Jo, stejně neříkat o druhých, jo, ale teď je to využil, práci, využil bych toho, o tom využil bych tentokrát se podívat na ty myšlenky, které chováme sami k sobě, a odpustit si, že jsme třeba přijali myšlenky, kdy jsme se jako považovali za hloupý, za nehezký nebo za cokoliv. A přestali s tím. Jo? Takže je dobrý pracovat i s myšlenkama. Učit se třeba nový přesvědčení, afirmace. A doporučuji třeba v tomto ohledu i čerpat inspiraci od Louise Hay, která si myslím udělala velký kus práce, co se týká práce s afirmacema. A která to má napojený právě na to fyzické tělo. Jo, takže vlastně, když má člověk problém s očima nebo s nějakou částí těla, s nějakými orgánama, tak se může zaměřit přímo na to téma a vytvořit si nějaké nové přesvědčení, které může pomáhat vlastně při tom léčení. Protože znamení Panny je hodně i o tom léčení.
A v souladu vlastně s tím majským znamením Muluk, to je voda, tak tam to jde ruku v ruce, protože voda léčí. Takže my můžeme požádat vodu jako živel, jo, nejlépe, když půjdeme k řece nebo k vodě, k rybníku nebo k moři, když má někdo tu možnost, a požádat, ať nám tento živel mocnej jakoby dokáže vyléčit třeba nějaký těžký vztahy, jo, s lidma, který vycházejí třeba z rodiny nebo z minulých partnerství nebo, jo, s kolegama v práci. Prostě někdy se stává, že vás někdo zkouší a je dobrý vlastně věnovat ten čas tomu odpuštění. Takže na fyzické rovině ještě do toho 7. září nebo do toho 6. září je dobrý právě se věnovat těm detoxikačním metodám, technikám. Pít hodně vody. Jo, na myšlenkový, mentální úrovni je dobrý právě očistit svůj mysl, nemluvit o sobě ani o druhých zlo. Na vztahový odpouštět lidem, kteří nás trápili, jo, aby jsme se tím neustále nezaměstnávali vnitřní život a netrpěli dalších 40 let po tom, co už se to neděje. A nechali to být a odpustili sobě, že jsme si to nechali líbit a odpustili vlastně pokud možno všem, pokud to lze. Jo, to, do toho se taky nutit úplně nedá, ale je dobrý se o to pokoušet právě třeba v přítomnosti té vody. A co se týká duchovní roviny, tak právě víc pracovat s tím principem toho léčení. Jo, využívat tu vodu v rámci léčení i duše. Jo, takže to odpuštění, bych řekl, je vlastně jako klíč. Jo. A vlastně od 7. do 19. začíná podle majského kalendáře období větru, které patří k severu. A je to ještě v souladu vlastně s obdobím zemského znamení Panny. Takže je dobrý se zaměřit na práci, na komunikaci s kolegy v práci, našimi zaměstnavateli, jo, uvědomit si, jak mluvíme. Jakože pozorovat, jak mluvíme? Jak mluvíme, jak používáme komunikaci, jak používáme naší mentální energii. Jaká slova používáme, jaká, jo? Jestli takhle nekritizujeme naše kolegy, jestli neposuzujeme, kdo dělá práci dobře a kdo špatně. Jo, a vlastně více zaměřit na to, na ten způsob toho, jak vyjadřujeme, jak se vyjadřujeme pomocí slov. Pokud máme nějaký konflikt s někým v práci, je dobrý to otevřít a umět říct, co cítím, a neházet vinu na druhýho, prostě jenom umět popsat to, jak se cítím a co mi dělá a nedělá dobře, aby ta druhá strana mohla později reagovat, až to zpracuje. Takže vlastně je to hodně o komunikaci a vzhledem k tomu, že jsme v období Panny, tak bych se zaměřil na komunikaci v práci. Jo, samozřejmě se to může týkat u některých lidí i v rodině nebo v partnerství. Je dobrý se naučit právě dobře popisovat to, jak se cítím, protože nemůžeme úplně předpokládat, že ten druhý člověk je telepat a že nám čte myšlenky. Jo, takže je dobrý umět o svých potřebách mluvit a necítit se v tom špatně, když o tom mluvíme. Jo, musíme se to naučit, když se tak cítíme, tak to je důležité mít tu odvahu vyjádřit. A zároveň, když se někoho dotkneme slovem, třeba je, nevím, nějaká špatná fáze měsíce a vlastně seřveme někoho, no, protože na špatném místě se správně mluví. Na špatný místě. Tak vlastně něco omluvit. Jo, vlastně používat to slovo k tomu, aby jsme, jak jsou 4 dohody, tak se zaměřit na tu dohodu, nehřešit slovem. Jo, mířit tím slovem přesně a umět mluvit o sobě, o svých potřebách, ale zároveň nedělat ty druhý zodpovědný za to, jak se my cítíme. Jo, protože často se to stává, že tak toužíme potom, aby ten druhý to i hned pochopil, že tam vytváříme tlak a vlastně ten člověk nemá ani pořádně prostor, ani čas jako rozumně zareagovat. Takže je dobrý umět mluvit a nechat ty věci být. Jo, což je těžké. Takže to vyjádřit. A nechat to být. Ať si to ten druhá strana zpracuje. Ne každý to umí zpracovat hned. Jo, zvlášť jak je to známý, že jo, v komunikaci u mužů, tak muži neumí třeba tolik komunikovat o svých pocitech, nebo nejsou v tom tak rychlí, jo, jako třeba ženy,
jo, tak je dobrý, když člověk se vyjádří, tak nechat ten prostor, ať třeba den, dva, si to ta druhá strana má čas promyslet a třeba si to nějak zpracovat. Nebýt v tom tlaku a očekávání, že to musí být vyřešeno hned. Jo, to samé právě, když se člověk něco přežene, vy víte, že jste to přehnali, tak umět se omluvit. Jo, je dobrý psát, zase používat to slovo, jo, takže třeba jako, kdo chce třeba napsat knížku, tak může být docela vhodný čas začít něco psát, tvořit, něco. Tvořit, jo, slovem. Nebo to přetvořit do nějaké kreativní třeba podoby, ne? Nějaká třeba událost v práci. Jo, jo, určitě. Nebo, jo, je to dobrý pro tu komunikaci všeho druhu. Jo, protože ten vítr je spojený vlastně s živlem vzduchu. Jo, protože se to všechno přenáší přes vzduch. Takže slovo je vlastně taková magie vzduchu. Jo, že vlastně, když dobře používáte slovo, tak vlastně můžete přenést to poznání na mnoho lidí. Jo, takže když napíšete knížku a můžete sdílet svoje názory, tak když to napíšete dobře, tak z toho může čerpat spousta jiných lidí. Takže se zamyslet nad tím třeba, jestli se člověk nechce dát na dráhu jako spisovatele nebo něco napsat, anebo třeba toho komunikátora v práci. Jo, a získat informace, protože ten vítr je hodně o informacích. Jo, zjistit si informace v rámci zdraví výživy, v rámci vašeho oboru, v oboru, v čem zrovna ten daný člověk dělá, učit se novým věcem, komunikovat a dávat si pozor na to, aby člověk nemluvil o druhých ani o sobě právě nějak špatně. Jo, protože to slovo může být jako poměrně zákeřný, jo, že stačí pomluvama a prostě jako pak se to šíří jako vzduch a kolikrát to nespravedlivý. Takže do toho 19. je období větru. Doporučuje se v tom čase i pracovat na přijetí svého těla. Takže vlastně je tam taková jako doporučená technika, kdy se má člověk podívat do zrcadla a oceňovat sám sebe. Jo, což pro někoho může být velmi obtížná záležitost. Ale je dobrý se to učit. Jo. Doporučuji přát ty afirmace říkat. Třeba když se člověk čistí zuby, tak si třeba pak nějakou tu afirmaci jako do toho zrcadla říct. Jo, jako, mít to jako zase jako rutinu. Jako když člověk očišťuje zuby, tak očistí mysl pomocí právě jakoby třeba těch afirmací. Hmm. Takový ranní rituál. Ranní rituál, ranní večerní rituál. Jo. A od toho 20. zhruba jako do konce měsíce, tak už je období orla. A to je období, ve kterém je dobré právě jako si připomenout svoji životní vizi a zase ji jako aktualizovat a vyvinout úsilí k tomu, aby si člověk v tom životě dovolil snít svoje vysoké sny. Jo, orel míří vysoko, míří ke slunci a s ničím menším se moc neuspokojí. Takže je dobrý opravdu jako si věřit v tom, že vás ten život podpoří. I když zatím třeba jste na začátku a nevidíte žádnou oporu. Jo, takže je dobrý si spíš uvědomit, co od toho života člověk očekává. A můžou se dít zázraky v ten čas, protože často člověk potkává lidi, kteří můžou být třeba velmi nápomocní. Ale je tam určitá výzva právě jako odvaha důvěřovat tomu letu. Jo, vlastně jako nebýt, nezůstat jako v kurníku, jo, nebýt vlastně jako... Když umenčený, člověk, nějaký bojácný. No, no, no. Jo. Je taková ta bajka, jak je ten orel vlastně se narodí mezi slepicema a teď on vlastně je v tom kurníku a vlastně žije tam s nima a ne, že by byli něco míň, prostě jako cítí se trošku jinak, protože je jako jiný než ty slepice. A najednou vidí orla, jak prostě lítá vlastně vysoko a majestátně vznešený a on si říká, kéž bych byl jako on. A neví, že je vlastně jakoby malý orel. Jo? A vlastně říká si, že jeho osudem je asi být tady, jo? Vlastně v tom kurníku jako se všema těma jako bratrama, sestrama a je to v pořádku, ale vlastně člověk jako upozadí
nějakou touhu, kterou sobě nosí a nedovolí si za ní letět. A to je škoda, jo, protože vlastně ten orel vlastně tu kapacitu na to má, ale někdy je potřeba vylítnout a mít odvahu jít tam, kde zatím to vědomí ještě jako kolektivní nebyl. Přesně, jo, jako překročit hranice nějakého poznaného je vždycky těžký, protože tam nemáte žádnou oporu, protože není kdo by vás moc podpořil. Ale najdou se lidi právě, který jsou podobní, jo, jich míň, ale vlastně byli odvážní a ty vás vždycky podpoří. Vždycky potkáte pak třeba jednou náhodou někde, jo, třeba za 2 roky jako toho najednou potkáte někoho náhodou někde v kavárně a vlastně jsou to takové jakoby osudové setkání, kdy zjistíte, že to, co jste třeba sobě cítili, bylo správně. Jo, takže je dobrý nezdávat ty svoje ambice a sny. A nicméně od 27. do 18. října začíná období Merkuru retrográdního, takže doporučuju tu vizi jako si uvnitřňovat, jo, snažit se jí právě třeba jako zatím nacházet, spíš si ji jako ujasňovat a napsat si ji právě na papír a hrát si s ní. Jo, a připravovat si podmínky pro ten vzlet. Jo, zatím není dobrý úplně se do toho hnedka vrhnout, ale spíš mapovat jako orel, vnímat vlastně všechny ty 3 časy, minulost, přítomnost, budoucnost a podívat se z orlí perspektivy na ten náš příběh, jak, kde jsme všude byli, čím jsme prošli, kam míříme a kde jsme teď. Jo, a pak se ponořit do těch detailů. Asi nejdůležitější den vlastně v tom září bude podzimní rovnodennost, která je 22.9. Je v období orla už, jo, na den pohybu. Jo, takže tam může být určitá jako změna ve vědomí mnoha lidí, jo, může tam být nějaký posun. A jinak podzemní rovnodennost je vlastně harmonie mezi délkou dne a délkou noci. Jo, tam je to vlastně vyrovnaný, slunce vstupuje do vah, jo, takže je to o tom, že váha je právě tou harmonií mezi dnem a nocí, černou a bílou. Prostě je to ta rovnováha protikladů a je dobrý poděkovat za úrodu, jakoby za to, co ten rok přines. A vítá se vlastně podzim. Začíná podzim. Tou podzimní rovnodenností začíná podzim. A vlastně se stupujeme jako postupně do toho podsvětí. Takže vlastně je dobrý tu rovnodennost oslavit nějakým dívku vzdáním. A doporučuji i třeba obětovat předkům a duchům něco, nějaké dárky dávat, jo, třeba ovoce nebo jo, cokoliv. Jo, si myslet i na ty, co člověk jako nejsou a poděkovat tomu životu za to, že byl k nám štědrej, jo, a pomalu se připravovat na sestup do hlubin. Mohli bychom to ještě celý shrnout, to září, nějak jako stručně? Určitě. Takže vlastně do toho 6. září tak je období vody, které je vhodné právě na tu očistu těla i mysli i ducha. Pak vstupujeme do času větru, který je od 7. do 19. září. A to je téma té komunikace mezi kolegy. Otevřeně to říct, že jo, nechat to plynout. Partnery, prostě. Přesně. Jo, a zároveň pracovat s myšlenkama, jo, nemluvit o sobě ani o druhý zlo. A ty potřeby, že jo, vyjádřit ty, naučit se vyjadřovat své potřeby. Umět vyjádřit své potřeby a umět se omluvit, pokud někomu ublížíme, třeba i nechtěně. Jo, umět se omluvit. Jo, a dát prostor těm druhým, aby si to dokázali v klidu všechno schroustat, integrovat, jo, nečekat po nich hned tu reakci. Je prostě umět se vyjádřit a nechat to být. Jo, nečekat žádnou odměnu, jo, jako že hnedka bude mír, nebo že, jo, že když teda už jsem se teda omluvil, takže by to mělo být v pohodě a ono není, jo, a vytváříme další tlak. Jo, takže umět se omluvit upřímně a nechat to být. Takže jo, v klidu, přesně. Prostě to říct a nechat to. Jo, všechno, co nás mrzelo, umět to říct, stejně umět mluvit o svých potřebách. A pak začíná období orla od 20. září do 2. října a to je čas vizí, čas vyšších cílů, uvědomění si toho, kým jsme jako jedineční bytosti, co je náš vyšší smysl tady v tomto životě, umět si to zase připomenout
a mít odvahu jít vlastně jako vstříc těm snům. A v tom období orla je dobrý pracovat jak se sny, tak s těma vizema, cílema a očekávat určitá setkání, která nás můžou posunout dál. Jo, zároveň už je vliv retrográdního Merkuru, může být cítit. Jo, vlastně už od toho 20., když ten čas začíná od 27. září. A je dobrý právě tu vizi zatím si hledat vnitřně. Jo, třeba si ji zapisovat na papír, dělat si nějaký vision board, jo, a uvědomit si vyšší cíle, jak to se týká našeho zdraví, naší práce, našich vztahů a tak ducha. Jo, vzhledem k tomu, že orel jen lítá nejblíž slunci, tak je dobrý a opravdu si tyhle ty duchovní cíle připomenout a mít odvahu za nimi jít. A nejdůležitější den je tedy toho 22. září, kdy je podzimní rovnodennost a kdy vlastně délka noci a dne je stejná, slunce vstupuje do vah a můžeme vzdát úctu životu za to, jak byl k nám štědrý a uvědomit si rovnováhu mezi světlem a tmou a pomalu se připravovat na část roku, kdy budeme sestupovat podstupně do toho podsvětí. Dobrá. Mhm. Tak moc krát děkujeme za předpověď na září a věřím tomu, že to bude pěkný měsíc. Děkujeme. Taky děkuju.